pamatuje, že to nahrává a teď tím prstínkem... Tímhle? Ne, tím prstínkem tady tím. Tak tím budeš ho vystřelovat. Už teda ještě spolu. Ty pičo, to je husté. Všechno bude nahrané. Už to oddali, ještě to není světlejší. Hýbej se, ty kundo. Keep on moving, dancing, boy, baby, boy. Keep on moving.